Už jste chtěli někdy začít běhat, ale neměli jste motivaci? Já jsem motivaci dostal z akcí Terry Bear. A celou moji běžeckou výzvu jsem s vámi sdílal na mém Instagramu, tak mě tam určitě sledujte. První den jsem vám na Instagram zveřejnil storyčko, kde jsem vám ukázal výzvu, kterou jsem měl v plánu plnit další týden. A první den jsem měl trénink, kde jsem uběhl 5,6 km. A ten den jsem si dal cíl, že bych za celou tuhle výzvu chtěl uběhnout 80 km. Tohle číslo se prosím zapamatujte. Oběhnout. No, není to úplně tak, jelikož já bych to takhle úplně neuběh a držel jsem se pravidla jako před rokem ve videu o Terry Bearovi. Pokud jste ho neviděli, běžte se na něj podívat na to video. A tím pravidlem bylo to, že já kilometr poběžím, kilometr půjdu. A takhle to budu za sebou střídat. No ale zpět k Terry Bearovi. Další den jsem si řekl, že si půjdu zaběhat na ladronku. No a nakonec jsem tu ladronku jenom přeběhnul a běžel jsem směrem Petřínská věž. Běžel jsem přes Strahov, poté jsem běžel do Petřínského parku. Je trochu rozkopaný, ale tak. Když jsem doběhl k Petřínské věži, tak jsem ji vlastně jenom oběhl. A hned jsem běžel zpátky na ladronku. No a tenhle ten běh mi na mé běžecké konto přidal 10 kilometrů. No a poté přišel den 3. Ale ještě před třetím dnem, tak vám chci říct něco o Terry Bearovi. Terry Bear je závod, kdy za každý kilometr získáte 20 korun. Ale bohužel těch 20 korun nejde vám do peněženky, ale vlastně to věnujete na charitu nadace Terezy Maxový. A jak to přesněji funguje? Partneři dávají za vás ty peníze, které jste uběhli. Tyhle ty peníze jdou do dětských domovů a do takových podobných charit. No takže třetí den. Třetí den jsem uběhl 6,5 kilometru, ale tentokrát jsem to uběhl v celku. No a pak jsem se ještě 1,5 kilometru procházel. Abych to trochu rozdejchal těch 6,5 kilometrů. No a čtvrtý den nebyl až tak efektivní, jelikož jsem běžel 0,5 kilometru a byl jsem na procházce po lese a tam jsem ušel 2,1 kilometru. Nebyl tak efektivní den, ale zkusil jsem aspoň něco dělat. Musel jsem další den ale dotáhnout skore, tak jsem si zaběhl jen tak 10 kilometrů. Šestý den vypadal jako krásný den a měl jsem v úmyslu uběhnout dalších 10 kilometrů. Ale pak se to stalo. Ten den mě začaly hrozně bolet kolena. A i celkově nohy. A bohužel i v hlavě se mi přely myšlenky, to dáš, to nedáš. Já jsem to prostě psychicky ani fyzicky už nezvládl. Takže jsem ten den uběh fakt minimum kilometrů. A potom byl pro mě konec výzvy, jelikož jsem to prostě přehnal. Neměl jsem běhat hned 10 každý den. Měl jsem to rozdělit na 5 a 5 a 5 třeba, to by mi rozhodně pomohlo. Ale byl to konec z pohledu těch kolen, ty kolena mě bolí ještě teď, když tohle video vychází, což je 1. října a ještě teď mě bolí ty kolena. No a teď bych vám chtěl říct závěr. I když prostě jsem to nezvládl, ten cíl, tak jsem pro děti dokázal nastřádat přes 1000 korun. Dokázal jsem uběhnout víc jak 50 kilometrů. Což za týden je docela dost, když si to tak vezmete. No ale nesplnil jsem cíl. To je docela blbý, ne? No tak je tady i příští rok, určitě tady Terry Bear bude. Myslím, že není všem dnům konec. A těch 80 příští rok zvládnem. Při týhletý výzvě tak jsem dostal hroznou motivaci na to běhat. Dokonce teď začnu běhat každý týden dvakrát ještě navíc. Hrozně mě to baví a těším se, až vám překvapím příští rok, jak uběhnu těch 80 kilometrů. Tohle bylo docela krátký videjko, ale nebojte se, příští týden určitě vyjde nějaký normální klasický video. Mě určitě sledujte na Instagramu, kam jsem celou tuhletu výzvu sdílel. Dokonce máte na Instagramu v mém profilu výběr, jestli na to nezapomenu, tak mi to připomeňte v DMs. Tak tam mám výběr na Terry Bear. Takže hoďte like, odběr a zvaneček a my se uvidíme u dalšího videjka. Čau čau.